Kapitola 69. Pandora Existuje jistý neklid, který rozbíjí dveře chrámů, ve kterých jedinci žijí. Já jsem žil v chrámu, ne takovém, jak se obvykle uvažuje takovém, který je zaobalen v duchovních závojích svatých rituálů. Obřadech křehkých přání, nebo lidi učitelů naplněnou slovy jejich zakladatelů. Ne, můj chrám byl postaven z opakování tisíců aktivit. A tímto opakováním jsem vytvořil svět, jak vnitřní, tak vnější, který se stal mým chrámem. Pak to moje srdce vzdalo. Všechny terapie moderní medicíny, injektáže kmenových srdečních buněk do mého srdce, pokročilá farmaka, ani dvě operace, které jsem prodělal, nic z toho neuspělo. Bylo marné snažit se opravit to, co jsem měl. Potřeboval jsem jiné srdce a bez něj jsem byl mrtvým člověkem. To byl můj neklid. Pak přišla Vanessa, můj doslovný spasitel, který mě zachránil. Její srdce se vším svým kódováním, všemi svými jemnými pokyny, vším svým tvarováním, všemi svými vzpůrnými dary lásky mě změnilo tak zásadním a neměřitelným způsobem, že jsem byl jako kámen hozený do proudu mocné řeky. Byl jsem unášen po proudu a každá nerovnost říčního koryta mě vybrušovala do něčeho, co již dále nemohlo být zakryto či zaobaleno žádným chrámem. Když jsem se vrátil z letiště, Rituál vybalování zabral dobrou hodinu. Byl jsem převážně s Deriou a poslouchal všechny detaily o pohřbu, jak se daří jejím rodičům, jak se život v Turecku změnil, jak její příbuzní zvládají politické rozbroje v regionu. Pokládal jsem jí stovky otázek a snažil jsem se, asi podvědomně, Udržet konverzaci na jejím zážitku, neboť jsem nevěděl, jak bych vysvětlil svůj vlastní. John a Marisa byli unaveni a poté, co si vybalili, osprchovali se, snědli misku cereálií, tak šli do postele. Další den měli školu, takže až si zdřímnou, budou se soustředit na přípravu do školy. A bez pochyby i na klábosení s kamarády. Když děti šly odpočívat a vybalování bylo téměř hotovo, konečně jsme si s Deryou sedli u stolu ke snídani. Schutí jsme si dali šálek kávy a krosant. Konverzace se konečně stočila k mému výletu do Jižní Dakoty. Tak, Sole, jak je možné, že si s sebou vzal kameru a neudělal žádný film, dokonce ani fotografie? Zeptala se Deria. A bylo to tady. Na chvíli jsem se podíval dolů na svůj šále kávy a pokoušel se srovnat si své myšlenky, abych zajistil, že vysvětlení bude rozumné. Ale v té sekundě úvah jsem zjistil, že rozumnost je nemožná. Je to velmi složité. Zvažoval jsem stovky různých způsobů, jak ti popíšu tento, tento zážitek, který jsem měl, a nevím, který z nich bude. Prostě mi to řekni. Přerušila mě Deria a sáhla po mé paži. Viděl jsem, jak její oči hovoří slova znepokojení, když se ke mně přiklonila. Měl jsem vize. Jaké vize? Takové, které se zdají skutečné. Jsem si jistý, že jsou skutečné. O čem jsou? zeptala se. Zaváhal jsem. Pamatuješ si ten strom, který se zcvrknul na naší zahradě? Nebyla jsem pryč tak dlouho, usmála se Derya sarkasticky. Byl jsem sužován démony a jeden z nich jménem Namu to udělal. Udělal co? Způsobila, že se ten strom zcvrknul. Je dokonce možné, to nemyslíš vážně? Myslím. Ty vidíš démony? To mi chceš říct? Že ti to démoni zabíjejí naše stromy? A ty, ty pro ně máš dokonce jména, děláš si legraci? Obličej Derý se změnil od zájmu ke zděšení. Viděl jsem, jak se na mě najednou podívala jako na někoho cizího, kdo je jasně postižen mentální chorobou. Nevidím jen démony, také vidím Boha a další. Deria se posadila hlouběji do židle. Jak dlouho? Od té doby, co jsem se ráno probudil v nemocnici po té operaci. To dělají ty tvoje léky, to určitě jsou ty léky. Téměř šeptala ta slova a její pohled směřoval dovnitř: Nejsou to ty léky, neberu už žádné léky téměř dva týdny. Tak možná to je ten důvod. Derio, já nejsem blázen, možná mám vize, které vypadají bláznivě. Ale nejsem blázen. Od té doby, co mám toto, se něco změnilo. Ukázal jsem na své srdce. Nikdy jsem ti to neřekl, ale Vanessa mi poslala video. Panebože, to je složité. Ta slova prostě vyšla ven a já jsem věděl, že s každým dalším odhalením se objeví stovky otázek, které budou kroužit uvnitř mysli derý. Potřeboval jsem zpomalit, ale jakmile už jednou to odhalování začalo, nevěděl jsem, jak ho zastavit. Všechno bylo propojeno. Deria se postavila, šla ke dřezu a vypláchla svůj šálek kávy. Video, proč mi to teď říkáš? Jaký mám říct, tak, aby to pochopila, že stěží rozumím sám sobě? Vanessa není obyčejný člověk. Můžu vidět to video? Přemýšlel jsem o tom příliš dlouho. Solomone, řekni mi, co je na tom videu. Je to po domácku vyrobené video, kde Vanessa hovoří o svém srdci. Říká, že věděla, že její srdce dostane osoba, která ho má použít pro učinění objevu asi za 40 let. Jakého objevu? Ta slova vyšla pomalu z jejich úst. Lidské duše, odpověděl jsem. Deria vytáhla papírový ubrousek ze zásobníku a nervózně vydechla. Dobře, takže ty říkáš, že dárce srdce byl blázen a že srdce v tobě způsobuje, že vidíš vize? Je to tak? Ne, neříkám, že byla blázen. Ty věříš, že objevíš lidskou duši za čtyřicet let? Nezní tě to bláznivě? Znala tě Vanessa? Věděla, že dostaneš její srdce? Ne tak konkrétně, ale měla vize. Přestaň už s těmi vizemi. Prorokové mají vize. Ne ty nebo tvůj dárce. To jsou, jsou to fantazie, a pravděpodobně je to následek těch léků nebo komplikací při operaci. Možná, že zmiňovala tyto myšlenky ve svém videu a tím tě k tomu přiměla, nevím. Jel jsem do Jižní Dakoty se svým psychiatrem, to víš. Představil mě svému strýci, který je duchovním vůdcem jejich národa a strýc to potvrdil. A co potvrdil Sole? Co ti řekl, že jsi prorok, další Mohamed nebo Ježíš? Deria se znovu posadila ke stolu. Byl jsem ztracen. Nevěděl jsem, kam mám konverzaci dál směřovat. Všechny směry se zdály nebezpečné. Jediné slovo mohlo odhalit nový útes. Na kterém bychom uvízli. Nechal jsem, aby nás ticho v kuchyni vedlo. Dobře, budu to s tebou hrát, řekla nakonec Deria a její hlas zněl odtažitě. Proč démoni zabili náš strom? Ten démon se jmenuje Namu a ona zabila ten strom jako ukázku své síly, vyhrožovala mi. Proč? Proč ti vyhrožovala? Nepřejí si tento objev. Takže tento démon, Namo, ví stejně jako strýc tvého psychiatra a jako Vanessa, že za 40 let uděláš objev lidské duše. A tito démoni si to pro lidstvo nepřejí a tak zabili strom na naší zahradě. Sole, Nezní ti to bláznivě? Úpěnlivě mě prosila očima. Chtěl jsem s ní souhlasit už jenom proto, aby celá tato konverzace skončila, ale Pandořina skřínka byla otevřena a neexistoval způsob, jak ji znovu zavřít. Ano, zní to bláznivě, připustil jsem, ale je to pravda. Od mé transplantace se toho přihodilo tolik, že ti to teď ani nemůžu všechno popsat. Jediné, co ti můžu říct, je, abys pochopila, že to je teď můj život. Co to znamená? Znamená to, že nejsem ten samý člověk, kterým jsem byl před několika měsíci. Nevnímám svět stejným způsobem jako před mou transplantací. Takže se všechno změní? To mi chceš říci? Víš, co jsem chtěla dělat po co skončíme normální konverzaci? Věděl jsem, že ta otázka je rétorická, tak jsem čekal. Chtěla jsem jít nahoru a pomilovat se s tebou. To bylo jediné, na co jsem v letadle dokázala myslet. Na co jsem dokázala myslet od té doby, co jsi mi řekl, že tvé vzpomínky jsou zpět. Jak mluvila, začala plakat. Solomone, ty mě znáš, nemůžeš ode mě očekávat, že budu věřit tvým fantazím ne o takových věcech. Až se zítra uvidíš s doktorem Kendalem, musíš mi slíbit, že to s ním probereš, že zase budeš brát své léky a že přestaneš vyhledávat toho psychiatra. Má na tebe špatný vliv. To nejsou fantazie, zašeptal jsem. Nevím přesně, jak je mám nazývat, tyto zážitky. Ale vím, že když je mám, tak jsou skutečnější než teď tato naše konverzace. Takže ty vidíš ty démony a bohy. Napůl křičela a v hlase měla hněv. Mluvíš s nimi? Dotýkáš se jich? Před jejími otázkami jsem ustoupil, zvláště před tou poslední. Sole, já jsem skutečná, můžeš se mě dotknout, vidět mě, slyšet mě, cítit mě. Ty skutečně tvrdíš, že všechny ty tvé fantazie jsou skutečnější než já, než naše děti? Znovu vstala ze židle a šla k lednici. Doktora Kendala. Telefon začal vytáčet číslo. Mé srdce pokleslo. Řekni mu všechno, co jsi právě řekl mně, a požádej ho o jiné doporučení. Potřebuješ psychiatra, který. Přerušil ji příjemný, ale důrazný hlas. Kancelář doktora Kendala. Ano, tady Deria a Solomon Tonumovi je doktor Kendall k zastižení? Je to naléhavé? Derya se podívala přímo do mých očí a vyřkla slovo. Ano. Okamžik, prosím. Uvidím, jestli vás budu moci spojit. Naši kuchyň okamžitě zaplnila měkká, otupující hudba. Zíral jsem na své ruce a věděl jsem, že nemůžu nic dělat. Byl jsem uchopen něčím, co mě chtělo zahanbit, utlouct mě do podřízení a vrátit mě do stavu, který byl považován za normální. V tomto uchopení byla nová síla, byla to deria. thank you